Martin Bujánek a Marek Omelka, vysvětlence. Ve třídě 3 končili na druhé místě a celkově na 30. ročníku Borber hlašený na 7. místě. Tým BA Kapo Car Racing, Martin Bujánek a Marek Omelka. Oni dostávají krásnou cenu, nádherné letané silueto opět. Velmi pěkné trofeje a v místě. Takže gratulujeme, protože jsou první v kategorii D, kategorii juniorů. Celkově 7. Je to hezká šířka poháru na kapotě. Jejich nesmyslenci Evo 9. Ještě privilegia. V každém případě gratulujeme. První posádka v kategorii D junioři.